Takže je to tak, že jsme jeli tady po té dálnici. Narazili jsme tady do té dodávky, co tam stála. Asi neosvětlená, protože ta plachta a ty dřevo, co tam je, má pichlí tady vpředu. A potom jsme vlastně nás to rozhodilo, vyletěli jsme tady z těch svodidel. A měli jsme teda štěstí, že jsme narazili do toho stromu ještě. No, mazec.